Jacket in diesel. Nesmíš nabádat. Já jsem si totiž myslel, že oni to chtějí. Thank you.
kafe nebo ne? Ne, prozatím ne. Počka, přijdu. Tak trošku dej, no. Já mu trochu dám. Točím. Dobre. Sice pozdě, ale točím. No, to si sa zobudil taky neskoro, kurde. Nečekám, je? Ale ja potřebuju do chalupy ještě dojet, víš? Jo, to ja ne. Ty ne, co? Mi stačí na vozíček najet. Ahoj.